jste viděli moje předchozí video, tak víte, že se pomalinku připravujeme na stěhování. Kdy to stěhování bude, ptáte se? Já stále nevím. Akorát podle smlouvy, kterou mám podepsanou s developerem, vím, že by celý ten proces měl začít někdy v tuhletu dobu. Každopádně my už jsme na to ready. No a tak jsme si říkali, že bychom mohli začít pomalu balit. Nebo minimálně přemýšlíme o tom, že bychom mohli začít balit. Proto jsem se rozhodl, že se dneska pustím tady do skříně, kterou mám ve studiu, kterou mám plnou techniky a taky plnou zbytečného bordelu. No a tam jsem narazil na tohle. Což je věc, na kterou jsem vlastně skoro zapomněl, že mám, ale pamatuju si dost dobře, proč jsem si ji pořizoval. V červnu loňského roku jsem natáčel video o Rode Wireless Go 2, což je set těchto malých bezdrátových mikrofonů, který využívám při natáčení v exteriérech, popřípadě při natáčení bašty. No a protože stejně jako pod každým jiným videem se najde v komentářích spoustu chytrých lidí, tak i tady se objevil komentář: dobré, ale drahé, alternativa z AliExpressu za plus minus 300 korun se stejnou kvalitou zvuku. No a v ten moment mi ujeli nervy a tu alternativu za plus minus 300 korun jsem si objednal. Akorát teda žádnou alternativu za plus minus 300 korun jsem na AliExpressu nenašel. A než se podívám, většinou se to pohybovalo tak kolem 50 dolarů. A jestli to bude totálně na hovno, tak šlechtici, dlužíš mi 1000 korun, jo. Takže abychom si to shrnuli, máme tady AliExpress alternativu v hodnotě 1000 korun, ale nemyslím si, že na místě to srovnávat s dvoumikrofonovým setem dvojkových Wireless Go, ale buď to s jedničkovýma mikrofonama, který se dneska dají sehnat za 4000, anebo jsem koukal, že se snad nabízí i dvojkovej Wireless Go pouze s jedním mikrofonem za 5,5. Ale když už se jenom koukám na to balení toho čínského mikrofonu, tak už jenom to, že je to zabalený přetočeně, že to člověk musí neustále otáčet, tak už teď od toho nemám moc velký očekávání. Návod? Něco, co bych měl zahodit a rozhodně bych to neměl jíst. Dvakrát kabel s 3,5 jackem, klopák. OK, ona to možná nebude zas tak špatná záležitost. A tohle je mikro USB, tak minimálně když tak to ocením, protože těch kabelů mám totální nedostatek. No a pak tyhle ty dvě krabičky, přičemž jedno by měl být mikrofon a to druhý přijímač. Jako zcela nezaujatě, tohleto je strašně cheap záležitost. Je to celý plastový, strašně lehonký, že si říkám, jestli to prostě nejsou jenom prázdní krabičky. Je to aspoň trošku nějak nabitý. Ten manuál smrdí jako ocet. Takže krabičky nejsou nabitý. Blbý je, že k tomuhle tomu jenom jeden nabíjecí kabel. Takže budu muset nabíjet nejdřív jednu krabičku, potom tu druhou. Tak jo, máme tady další den testování těchhletích čínských mikroportů. Natáčím to až další den, protože tyhle ty dva kousky se včera nabíjely strašně dlouho. Po 4,5 hodinách se stále nabíjely a pak už jsem to přestal sledovat. Vrátil jsem se k tomu ráno a byly nabitý. No, svítěj krásně, jdu je vyzkoušet v praxi. Hele, celou upřímně, já od těchto mikrofonů nemám moc velký očekávání. Naopak si myslím, že zvuk z toho bude takovej docela nic moc, ale uvidíme. Jdu to připojit. Takže všechno jsem zapojil, zapnul a chystal jsem se vyzkoušet mikroporty ve venkovním prostředí. Jenže... jo, bohužel přes porty se nepřenášel žádný zvuk. Halo, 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 halo. Ne, nic. Žádný zvuk, co? Nic. Tady to je mutnutý, není to mutnutý, co? OK, mám tady ještě klopák. A ten, když připojím ke kameře, tak z něho zvuk jde. Takže klopák je funkční. Když teď zkusím zapojit do toho portu, tak... tohle prostě z nějakého důvodu nefunguje. Takže vracím se zpátky ke svému směrovému mikrofonu. Protože a jelikož tyhle ty krabičky prostě z nějakého důvodu nefungujou. Tohle to běží, to je v pohodě, ale tyhle ty dva šmejdi se musí asi nějakým způsobem ještě spárovat. A to bohužel nevyřeším teď, protože nemám sebou manuál.
Venku jsem o těch mikroportech chtěl zjistit, jakou mají kvalitu mikrofonu, na jakou vzdálenost jsou schopný přenášet zvuk, popřípadě odhalit nějaký silný nebo slabý stránky. A jediný, co jsem o tomhletom zatím zjistil, je to, že je to strašně neintuitivní zařízení. Jako takhle, oni tady jsou tlačítka, který znázorňují párování. Ale jak se to dělá, to už je trošku asi složitější. Předpokládám, že to musí být zapnutý. Já tomu asi vůbec nerozumím, protože když mačkám to tlačítko, tak to akorát bliká to, ale čím to pravděpodobně končí, protože já fakt nevím, jak dál. Produkt by měl být továrně spárovaný. No úplně. Jako takhle, ono se to tváří, že to asi spárovaný bude, ale... Tak já nevím, že by byl špatný ten kabel. Zkusím. Tak, mikrofony jedou, kabel je zapojený. Je to mutnutý, raz, dva, není to mutnutý. Halo, halo. Halo? Ha? Mně se to z nějakého důvodu podařilo odmutovat. Proč? Jak? Teď by tam mělo jít někde přidat ještě hlasitost. Raz, dva. To jak ono to nakonec funguje. A já upřímně jsem z toho trošičku takovej... Já nevím, co si o tomhle to mám myslet, protože nevím, co dělám špatně, dokud nevyzkouším všechny možnosti. Tady není žádný displej, tady není nic, co by se mnou komunikovalo a říkalo mi, jo, teď to máš zamutnutý, musíš to odmutovat, nebo hej, nemáš to spárovaný. Ani nevím, kolik mi zbývá baterky, jak dlouho budu schopný vlastně nahrávat s tímhletíma portama. Jenom vůbec teda si nedokážu představit, jak teďkon aktuálně zní tenhle ten zvuk. Tenhle ten připevňovací klip je naprosto strašný. Jo, takže nějak takhle zní zvuk. Jako, když to teďkon zpětně poslouchám ten zvuk, tak nepřijde mi to tak hrozný. Naopak mi to přijde docela obstojný na to, že jsou to mikroporty za tisícovku. Ještě si poslechnu ten klopák. Co? Ha? Takže to musí být jako dvojklik? Nebo co? Jak to vlastně tohle funguje? Jo. No a takhle zní tenhle ten klopový mikrofon. Ten klopák zní na můj vkus docela fajn. Rozhodně líp než ten mikrofon zabudovaný přímo v této krabičce. Jako kvalita zpracování toho mikrofonu je taková... Myslím si, že tenhle mikrofon nesnese nějaký dlouhodobější používání, protože hej, ten kabel, ten prostě nepůsobí, že by tam byl zafixovaný nějak pevně. Takže je dost možný, že jenom otázkou času, než se to celý jako urve. Každopádně vyzkouším ještě jednu věc a to je to, že půjdu o dvě místnosti vedle a vyzkouším, jestli přenos toho zvuku se přeruší, anebo to ty mikroporty ustojí. Takže teď jsem o dvě místnosti vedle a ten zvuk se nahrává? Byl tam nějaký výpadek? No. Když se vrátím k tomu původnímu komentáři od šlechtice, tak ne, já prostě nemůžu mu dát zapravdu ani co se týká kvality toho záznamu. Takže teďkon to, co slyšíte, je záznam z tohletoho mikrofonu bez jakýkoliv úpravy. Což když srovnám s Rode Wireless Go, který normálně používám, tak slyšíte ten rozdíl. Tohle to zkrátka zaznamenává lepší zvuk než tohle. Na druhou stranu, tahle ta čínská alternativa, co se týká nějaký kvality záznamu, není to zase až tak úplně špatný. Dokážu si představit, že tvůrce, který má hodně omezený budget a nechce si kupovat mikroporty za několik tisíc korun, tak s nějakýma určitýma kompromisama tady může mít mikroport za 1 000 korun a ještě k tomu je navíc klopák. Ale já osobně bych něco takového nevolil. Mně tam prostě chybí nějaký ten indikátor baterky, mně tam chybí ten indikátor mutnutí. Tím výpadkem přenosu jsem se zase přesvědčil o tom, že tomu zařízení nemůžu 100% věřit. A vzhledem k tomu, že tohleto oproti tomuhle nemá žádný vnitřní úložiště, tak kdyby se mi tohleto stalo během nějakého důležitého natáčení, tak se mi tím může podělat celá práce. A to je to poslední, co bych potom během editu chtěl zjistit.